Mé jméno je Tvrtví a já vás vítám u dalšího dílu z té přetu s fanoušky hashtag 3. Děkuju, u minulého dílu z té přetu fanoušku už je tam přes 50 lajků, za což vám moc děkuju a je to asi před 2 měsíci. Je to hodně dlouhou dobu, co jsem nevydal žádný Snapchat s fanoušky, takže tak. Tak jo, pustíme se na první snap, předem říkám jenom, něco jsem ještě rozdíval, ať mi to posílávají snapy a trošku koukněte, co se mi s tím stalo, jo? Jo, takže v tom má takový strašný bordel, ale ta jeden snap, takže jdeme na to. Pustíme si první snap. Jak dlouho děláš youtubery? Já YouTube dělám rok a půl, něco přes rok a půl to bude, možná teď to budou 2 roky, nevím. A teď poslední dobou jsem strašně neaktivní, takže bych se vám chtěl strašně omluvit. Takže tak, jdeme na další snap, jaký musím zase tady samozřejmě najít, tady. OK, nevím, možná natočím, uvidím, pokud budou chtít. Co tam bylo, jestli mi to chutná, jo, asi jo, já nevím, co to bylo, to je jedno. A ať tě pozdravím, tak tě zdravím. Zdravím tě, jo. Jdeme na další, já ho musím najít, protože těch jste, tady. OK, já vás taky zdravím, zdravím. Jdeme na další. Jaký máš názor na Denise TV, že podpořil Mnel Žírnu? Hele, já to tak nějak. Ale zase, já ani ho sleduju, ale ne už tolik. A hlavně, já jsem to ani neviděl, to video, takže nevím. Asi je to pravda, ale podle mě celkem v cajku, no. OK, další? Ne. Jo. OK. Čus. Zdár, ještě jsem, ty vole, OK. Doby, jakýho máš dílera, Hele, tak to zase sklidníme, jo, zase to sklidníme. Tyfá, počkej. Budeš chodit na parkour, nebudu chodit na parkour, mě to nebaví. Budeš, hej, tyhle, to je samá otázka po druhý. Kolik jich tu máme, ty vole, těch je. Dneska mi jich přišlo celkem dost, teda dneska už. Nevím kdy, to je jedno. Ale já tebe taky děkuju. Jo. Já jsem to nestihl. Pojď pro mě prosím ve videu, zdravím tě a já jsem neviděl tam, to bylo asi pozdravně, že? To bylo asi to, no. OK, nějaký pejsek, to je takový těžký swagger. Kolik bys chtěl dosáhnout subs, jinak si fajn, kolik chceš dosáhnout subs? Já nevím, já chci teď hlavně se dotáhnout k té tisícovce a pak už by mi to bude nějak tak jedno. Takže tak. Já za každý odběr jsem rád, za každého sledovatele, co mě sleduje, takže tak. A děkuju. Vy jste taky strašně fajn, takže tak. Potřebně zdravím tě a jo, to je všechno. OK, selfiečka. OK. Já nevím proč, ale já se prostě musím hýbat. Já jsem fakt strašný. Kolik jich tu máme? 2? No, už to za chvilku bude to. Doufám. Nechci ty díly mít tak dlouhý zase, jo? OK. Tuk, kdo tam? Jo. Jinak chtěl bych vám poděkovat za 670 odběratelů. Jaký jsme dali, nevím kdy, ale už je to další 10. Už nám zbývá jenom 30, plus minus 30 odběratelů do 700 odběratelů. OK. Jaký je tvůj oblíbený tým v CSGO a... To jsem nestihl. Jaký je tvůj oblíbený tým v CSGO a profi hráč, by to byl pozdrav Nixíka. Hele... Můj v CSku
Já to ani tak dál nesleduju, ale určitě nejoblíbenější hráč je Zero, protože to je takový frér, jaký si dává, jestli prostě wow. A asi tým Esuba, jako já Esubu, nebo Fanatic, ty jsou dobrý. Takže tak, no. OK. Máš holku a jinak si užij prázdniny. Děkuju, holku teďko nemám. OK. Budu upřímnej. A děkuju, děkuju. OK. What the fuck? Já nevím, co to mám říct. Nevadí. Ježiši Maria. OK, OK. To mě nějak hodně stepu. OK, teď to už je všechno. Jinak já proti kouření mám úplně to a... To já asi nevím, jak se to jmenuje, ale je to divný prostě. OK, koukujeme, jestli si mě nejde. Ne, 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 dobrý. OK, tak tady to je úplně konec videa. Já doufám, že se vám tento Snapchat s fanoušky líbil. Pokud ano, dejte like, odběr a nezapomeňte sdílet. Jo a ještě něco, pokud mě nesledujete na Instagramu ani na Facebooku, tak v popisku to napravte a začněte mě sledovat. Pokud byste mi chtěli poslat Snap a nevíte o tom, tak Facebook nebo Instagram jsou ideální věc. Jinak na Snapu se jmenuju Tobyman, takže si mě určitě přidejte a taky to tam rozesílám, když budu natáčet Snapchat s fanoušky. A čus!